Zdraví lidi, tady Jac0ber, vítám vás u dalšího videa. Je tu další měsíc a máme tady další mangahol. Máme tady mangahol za měsíc červenec a musím říct, že tohle je jeden z největších mangaholů ever. Nazbíral jsem přes 30 dílů mangy, což je docela dost. Myslím si, že dlouho se to opakovat nebude. Ještě než tohle video začne, chci poděkovat všem, kdo mě podporujou, kdo mě sledujou na sociálních sítích a všem, kdo sledujou moji tvorbu. Zároveň jsem začal 4 nové série. Klasicky na začátek pojďme si říct, co jsem nazbíral od krve. Takže nazbíral jsem pokračování Tokijského Ghoula, což je Tokijský Ghoul Re. Tokyo Ghoul Re anime jsem neviděl. Spousta lidí říká, že v Tokyo Ghoul Re je dost fanservisu. Jsem zvědavej, uvidíme. Pak tu mám volume 5 až 7 od Čarodějovy nevěsty. Čarodějova nevěsta je to opravdu nádherně nakreslená série a doporučil bych to hlavně lidem, kteří mají rádi Harryho Pottera. Pak tomu teda novou sérii, mám zatím pouze první díl, je to Crying Freeman od Kazue Koiki a Ryochi Ikegami. Crying Freeman je série, kterou jsem chtěl strašně dlouho, ale neplánoval jsem ji kupovat tenhle měsíc. Projížděl jsem e-shop krve a právě u Crying Freemana psali, že už mají poslední kusy, tak jsem radši koupil, než abych potom zjistil, že ta manga je out of print. A teď máme další českou mangu, ale ta už není od vydavatelství Krev, je to od malého vydavatelství Zanir. Je to Kagaster volume 1 až 5. Kagaster volume 2. Kagaster volume 3. Kagaster volume 4. Tahle obálka se mi hodně líbí, vypadá hodně pěkně. A Kagaster volume 5. Další velice pěkná obálka. O téhle sérii jsem věděl, že vychází, ale myslel jsem si, že se přestala vydávat po třetím díle, protože o ní nebyl zájem, tak jsem náhodně projížděl internet a zjistil jsem, že vlastně manga se stále vydává. Zatím je venku 5 dílů ze 7, tenhle rok má ještě vyjít 6. díl a předpokládám, že 7. díl vyjde příští rok. Určitě bych do téhle série šel, jak už jsem říkal, je to krátká série, když vydavatel uvidí, že je o tuhle sérii zájem, myslím si, že se dočkáme dalších sérií od japonských autorů právě od tohoto vydavatele. Odkaz na vydavatelství Zanir dám do popisku pod video. Jak víte, tak mi přišel manga boxset, byl to manga boxset Bakuman, odkaz na video najdete někde tady nahoře. Je to 20 dílná série, to teda kompletní, takže mám do svý manga kolik kolekce dalších 20 kousků. Ukážu pouze první a poslední volumko. Takže to je Bakuman volume 1. A Bakuman volume 20. Pokud chcete o Bakumanu vědět víc, čekněte to video, tam o tom trošku mluvím. Pak tu mám Black Clover volume 14, netřeba představovat, klasika. Ty obálky jsou úplně insane, čím dál lepší. Klasika je vidět, že Black Clover se jde vlastní cestou, v tomhle volumku je turnajová arka a pár dalších dílech začíná jedna z nejlepších příběhových částí Black Cloveru. Pak tu máme Arakava Under the Bridge, třetí díl, je to omnibus 2 v 1. Tohle je neskutečně vtipná série, až skoro nechápu, proč se o ní tolik nemluví. Postavy jsou zábavný, kresba nic moc, ale není to nic špatného, je to OK. A určitě je na těchto vydáních zajímavý, že tam máte vlastně barevné stránky, to najdu, to není třeba. A barevné stránky v manze vždycky potěší. Pak máme legendární sérii 20th Century Boys, 8. díl. Tuhle mangu mám rozečtenou, zatím jsem u 3. dílu a vypadá to hodně zajímavě. A je to od legendy Naoki Urusawa, což je jeden z nejlepších mangaků vůbec, takže jo, 20th Century Boys, volume 8. Pak tu mám Vinland Saga, 8. díl, 2 v 1, hardcover edice. Vinland Saga, jedna z nejlepších mang, co teď vychází, nikdy se u toho nenudím a vždycky se těším na další kapitolu. Makoto Yukimura je jeden z nejlepších autorů dnešní doby a prostě je to nejlepší manga ever. No a pak tu mám sérii, kterou nevím, jestli vám chci úplně ukázat. Říkal jsem si, že mám strašně moc takových seriózních sérií, hodně na přemýšlení a říkal jsem si, že bych si od toho rád odpočnul. A zároveň jsem chtěl objevit kouzlo žánru ecchi. Dlouho jsem přemýšlel, který ecchi si vybrat a nakonec jsem se rozhodl pro Yokai Girls. Tady máte první díl. A tady máte druhý díl. Radši vám žádný stránky z toho ukazovat nebudu, protože jsem tu mangu ještě neotevřel a bojím se, že by tam bylo něco, co by bylo nevhodné ukázat tady na YouTube. Série už je kompletní, má 14 dílů, okolo 160 kapitol, je to od autora Kazuki Funaco, pro mě nový autor. No a to je z tohoto mangaholu všechno. Jak jsem říkal, byl to teda jeden z mých největších mangaholů vůbec, přes 30 dílů je docela dost. Ještě jednou díky za to, že mě podporujete, nezapomeňte dát like, napište mi komentář, sledujte mě na mých sociálních sítích, mám Instagram, Facebook, MyAnimeList a Twitter. Napište mi vaší nejoblíbenější manga nebo anime sérii. Čtu si všechny komentáře, snažím se na ně odpovídat, nezapomeňte dát odběr, klikněte na zvonek, ať vám chodí upozornění, že jsem vydal video, ať o žádný nepřijdete. A zase někdy u dalšího videa. Čágo.